Stando, tak co teďko aktuálně bezprostředně po zisku mistrovského titulu prožíváte, jak se cítíte? Tak cítím se dobře, mám velkou radost, že jsme to zvládli a je to nádhera prostě díky těm lidem tady a je to krásný, no. Dnes jste hned dvakrát skóroval, takže jste umocnil tu svoji radost. Dá se říct, že jste si schoval to nejlepší na závěr sezóny? Tak já jsem si schoval to jediný na závěr sezóny, takže samozřejmě je to pro mě trochu úleva a jsem za to strašně rád, no. Když jste přestupoval v zimě do Slávy, napadlo vás, že ta sezóna může skončit titulem? Tak s tím jsem s tím šel, jako, takže musím říct, že samozřejmě jsem rád, že to vyšlo, ale Slávě o titul chtěla hrát a proto jsem sem kašel. Nebojte se, že se ten kádr Slávy, úspěšný kádr, trochu rozkutálí po Evropě, protože Barák odchází, Lifter odchází, můžou odejít další hráči? Tak samozřejmě je to škoda oslabení, ale takový je fotbal, prostě každý úspěch si žádá takovouhle cenu, takže určitě já si myslím, že se dobře posílíme a připravíme na boj o Ligu mistrů. Co se bude odehrávat večer v noci? Tak já nevím, já toho moc nevydržím, takže asi spánek, ale samozřejmě se to trochu oslaví. Díky za rozhovor. Díky za co.